bys nepřekvapil. Jsi hluchej? Očividně je, kámo, týpek. Hej, ale počkej. Jo. Máme problém, šéf. Jo. Pepo! Punk. Pepo, co? Jo. Jo. Chytnu. Ukol jsem na tom banánu. On se zrovna otočil. Ona ta ryba prostě proletí pod ním přímo. Budeme bojovat tady o život, o svůj holý život. Ne, mě trví banánek. Ahoj. No víte, a tady se jednou za čas zvedne prostě taková černá díra, takže se to celý točí a ty se musíš něčeho chytnout, aby tě to nevšimlo. To je super, no. Třeba jako teď, víš, zvedá se to? Oh no, ne. No, jsme si nemuseli tak brzo vyšilovat. Já mám na sebe přístavkový šípy. Ale víš to... Ale to mě mrzí. To si děláš srandu. Pojďte sem. Psychopat s lopatou tady je. Kámo, fakt se držíme všichni stejně. Dobře, Pepa se nedrží. Já ho tady nechci, Pepu. Yes! Já přežiju. Vítečku. Teď bych ti to neudělal. Jo, chytej. Je, to mimo. Šmál lopaty. Tak nic. To nevypadá dobře ani pro jedno. Spolu na hlavu. Woohoo! No, to je ubožák. Kámo, já ti dám taky ubožáka. Hej, to je fakt, ale... Ty se mi tak krčíš. No, to je fakt úžasný, kámo. To je fakt psycho už. Jo. Pust mě ty úchyle. No, kámo, tak mě nokni, abych ho tam nemohl schodit, ty debile. Kámo, já to neovládám. Ach jo. Okolá. Hoši, pust mě, úchyle. Joha! Patří ti to. Drží Tak to se držím lízátka. lízat. Ne. No, Vítě mě tam hodil. Ty goril na řetězu. Legolás. Jo. Hodil tam. Ne. Kámo, kdyby nebyl tak tlustej. Kámo, jak se drží týpek. Ne. Oj. Jo. Hoď ho tam. Ne. Pánové. Jsem na to zvědavej, teda, jak to dopadne toto. What the fuck? Hej, kámo, to je fakt bomba. A to je úplně krásná tam. To nebude Jak takový vy, feedback, ubožáci, to Pepek tam hodil. co zas já? Ty jsi tam hodil tu bombu, nebo hodil, ne? no. No vidíš. No, teď jsem to já. Taktika. Zatáhni si to co nejvíc na kraj. Jau. Mě sejmul rybou. Mě týpek knockoutonul rybou. Yes, dobře, Vítě. Ne, dobrý, žiju. Máš smůlu. Ještě jsem neradil. No. Vedle. Ne, týpek se pustil. Mám rybu. Jdi k něčemu ta ryba. To se vyplo. Jo. Jsem mrtvej, ale vítěz. Ještě ne. Ty močko! Praštit. Nechoď za... Jsi psychopat ohnivej, kámo. Ne. Jde sám to. Pepo, vidíš ten boxí vedle tebe? No. Tak tam jsem já. Už jsem objevil, nazdar. No tak GG, no v cuclo. Ne, když jsi furt tady. Já jsem trošku vyplej na tu zábranu. Odpočíváš. Já to mám zahodil. Jo. Hodil tam. Ne. Yes. Nemůžu vyhrát. Tak to jsem jako zvědavý, kdo z vás. Ne! Kuty, já jsem tě lek úplně. Tak Oni kámo, ty ukradli máš spot. tak kámo, týpek má takový štěstí. Já jsem po něm mrskl rybu a v moment to začal tahat, kámo, takže ta ryba k němu úplně připlula ve slow motion. on mě vyděsil a já jsem utek od mýho spotu. Co jsem od něj utíkal. Nevím, protože jsem se ale kámo černý šimpanz na tebe běží. Ale koukejte, co mám. Kámo! Tohle prostě, ne. Já vypínám tebe. Blbec. Na Vítku! What the fuck, Já ty jsem tě máš chytil. štěstí. Jo. To je... Zabalili ty věci. A já se nemůžu hejbat. Tak víte, když se na to na mě sedne.
Hej. No dobrý. Je, týpek odletěl úplně mimo. Ty jsi odletěl úplně mimo mapu, já jsem viděl jen nožičky tvoje, jak mizely. Jo, ryba. No, oh no. Yes, yes. Oh no. Dobře, já, dobře, já. Ty jsi ho hitnul tou rybou. Jsem si že Ne, nehitl, mě došla stamina. Ale zase 2-2. Jsi rozhodující. Já jsem chytl něčeho neviditelného. Děkuji Pepiku za záchranu. Kámo, já nemůžu nikoho knocknout. Hehe. To už je zase neviditelný, to je pedofil. Bez tak... Jo. Oh no. Spadni, Oh no. On to spadne na mě. Bomba. Zachrání mě? Ne, odpálí mě do pryč. Jo. Ne. Yes. Já už jsem myslel, že to se Tady chytnu a nej, tady nej. vyšplhám to. Kdo vyhrál vlastně tu první mapu? Taky ty. Jo. No jasný. Kráso, kámo, ty bístíš. Ula bamba, ula bamba, ula bamba. Ula bamba, ula bamba. Ula bamba, ula la bamba, ula la bamba. Víte, odpočívá tak hezky na zemi. Špínka.